Nazdar lidi. Tak jsme tady. Čau lidi, vítám vás u novýho vlogu, enduro vlogu s číslem 5. Jsme tady zpátky na Litchfield Beach. Dneska tady nejsem sám, jsem tady s Honzou, vzali jsme pěkně tamhle vlek. Dojeli jsme až tady na pláž. Auto tady necháme a jdem se svíst. Dáme dneska nějaký duny. Snad nebude pršet. A uvidíme, jestli to auto odsud dostaneme. Já se budu muset rozhejbat, teďka rozehřát. To bude dobrý. Posledně jsem tam vyjel jenom tak trošičku a hnedka mě začaly rezat tě šrouby, i když jsem to opláchl. Potom ta sůl, to je takový agresor. Potvora jedna. Honzoj to úplně klasicky trvá. Měli jsme vyrazit dneska v 9. A je kolik? Já si myslím, že je tak 11:30. Tak co, jedem? Jdu za zadrženou. Tak a jedem. Nádhera, ten na tom písku, mě to tady fakt začalo bavit. Posledně jsem si tady brečel do holmy úplně. Takže jedeme teďka tam na ty duny zase. Máme tam nový řetěz, jsem včera vyměnil. A samozřejmě, aby to zase nebylo bez problému, tak přední rozetá je úplně jiná zase na tuhle motorku. A dělají jenom 13 zubů, takže to nemůžete nějak modifikovat teďka. Ani Modmaster, ani žádný JTC Pro Kids zatím nedělají aftermarket rozety přední na tuhle motorku. Takže budu muset aspoň koupit originál. Hezky, dáme taky někdo bubne. Ne, to jsou moje rogala. Zpátky v dunách. A už se válí. Už se válí. Jinak řetěz jsem tam dal očko. Schválně, jestli někdo máte zkušenost s tím X-kem, já jsem nad tím přemýšlel, protože to má vlastně dvoje těsnění. Není to jakoby ten jeden oblouček, a jsou tam takhle dva. Nicméně cenovka je prodejní asi o $50 víc. A četl jsem takový názory pro a proti, no. Schválně, jestli někdo máte jakoby zkušenosti s tím, tak mě napište do komentářů, mě by to zajímalo. Jestli se to fakt vyplatí.
Ale zajímá mě opravdu, jestli ten člověk odjel třeba dva řetězy, má na tom najeto 200 motohodin. A mě nejhorší, že to prostě nepoznáte. Za chvilku, že jo, jak dlouho ten řetěz vydrží. Nicméně, proč tam v základu dávají řetěz, který nevydrží nic, je taky další otázka. Ale ono, jak to byla předváděčka, jak se o to pravděpodobně nikdo nestaral, řetěz nikdo nenamazal, takže to bude asi tím. Naštěstí máme slevy, takže ten řetěz mě stál 1000 korun, krásný zlatý. Tady jsem posledně zahučel do té Duny. Tam se koupat nebudu. A naštěstí jsme tady ve dvou. A četl jsem, že ty tekutý písky by tady na Zélandu neměly být. Což je hodně dobrý vědět, protože strašně nerad bych tady tu motorku nechal někde v písku. A možná i se mnou právě. Jsem se nad tím jako posledně zamyslel trošku. Máme nějaký offroad. Nějaký surfaři. Tady je výjezdek. Mě ten písek tak baví. Já jsem ho dřív nenáviděl. A tady mi to fakt... Tady je hub, bacha na něj. To už jíme, odposledně. A už to startuje. Už to startuje, už jsem si to posunul tadyhle. Přesně tak, aspoň to nebolí. Zkusíme to projet takhle? Tak to nic tam nevede, já jsem tam byl. Jo? Tam je někdo si pojet, tak to tady. Aha. Ale to můžem. Tak to zkusíme projet. Ježiš. Drž se na tom, nebo ti to dáno. Aha. Jsem ten písek měl posledně všude. Dneska to asi nevypadá jinak. Hele, větrák jde. Hondička se zahřívá. Zás blástr. A zítra je právě ten první trail ride na té farmě.
Takže dneska jsme se domluvili jen na takový projížce. Jen tak si zablubnou dneska na Střičice. Ale zase bychom se úplně neutahali. Nějaký hard enduro dneska. To spíš viděl turma. No. Aha, tady už končí ten poloostrov jakoby. Kde už zasahuje zase moře. A tam si dá jet ještě. Takže jedna, dneska jen ta v klídku zablbnout. Kurva, šlapenek. Do prázdna končíš. Netrub. Safra. Asi si jdu sundat to tričko. Byla mě zima, už jsem zaspocený jako kráva. Jak se mu to zvedá rychle? Jo? Houby! Tady se to dosti topí. Oj. Tyjo, tady bych šli dělat fotky jak marketingový pro KTMku v tom písku. Tam bere strom sebou. A zítra ten trailhead není daleko, ale bohužel tam nebudou hory, no. Je to tadyhle v Emberley, na Temberley kousíček. A bude tam asi hafo lidi, no. Všichni říkali, že právě z Christchurch i lidi, co moc nejezdí, se tam jedou pak podívat. Jo? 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 To je škoda, že to tady nejde překrosit.
Cože? Nebo, no, odlivu, no. No a dneska si tady pojedeme dát asi i tu řeku. Ty jo, aby mě nesežrali. Koukejte na to. Mě nedostanete. Kurva, fakt, že mě neskočí na záda. Si člověk musí dávat bacha tady, kam to vede, no. Dobré. Takže jsme to tady sjeli dolů celý ten poloostrov a pojedeme zpátky nahoru a chtěli bychom si dneska dát tu řeku. Já jsem posledně zkoušel tu nahoře a ta byla strašně rozvodněná, takže tam to nešlo. Ale tadyhle veprostřed je ještě jedna, ta se jmenuje Kovaj River a právě kiváci tam posledně byli a ta byla v pohodě, takže dneska bychom to dali asi tohleto, no. A zafraklacky. A oni jsou naštěstí suchý. Takže to neklouže. Poměrně tomu předku docela věřím v tom písku, jsem překvapený. Krásný duny tady. Teď ne, no, je tam moc vody. Ale chtěl jsem tam dát ozub právě míň dopředu, protože hlavně tady v písku a v těm kačírku, tak už ta pětka, šestka už to nemá takový grády, no. Ježiš, občas chytne tu trakci holka. Kde pak je? Ty vole, co to je s tím plastem? Co jsem tomu zas provedl, pane bože? Plast? To by jsem to urval asi. To je krám. Já už tak batou dát tej kurvy chtěl. Mrdám to urvo, hodím do piči. A? Myslím, aha, tak se ho dáme. Ale je tam píše, kámo. No tak. Ty vole, já si tam moc nedávám, no. Tady je prostě technické a v tom písku, ty vole, já si tam hnedka asi dělám. Tak zkusíme aspoň kousek, když... Tam jak mám... No? Tam jak mám auto, no? Tam si vyždy doleva. Aha. A je to právě, že nevím, jestli to je nějaký okruh, já jsem měl jenom kousek. Aha. A já jsem tady tím směrem, no.
Bácha na borovičky. Ježiš, tady mě to nějak brutálně klouže doleva. Tady to brutálně klouže, to je úplně jiný písek. Bacha, aby tady někdo nejel v protisměru. No, teď jsem to dořekl, viď? Kej Polaris. To nebyl Polaris, já nevím, co to bylo. Málo rozjetej! Ty vole, si s tím v tom písku manipuluj. Chudák holka. Ta dostává dřeraž. Zlítává někdo. Se chtěl podívat, jak bude líst zlítávat. A přistává. Kdybych to dostal do ruky, tak mě to dám omlátí o ty duny. To nezdá no, ale se píču, jak to neumí, vole, to poprvé zvedneš, protože se tahá úplně, vole. Takže měli tam nějaké na Taylor's Mistake. Aha. A tam jsou už jak vole všude hovna od ovcí, ne? Tam jak to zvedneš, vole, teď to začne potáhat, tak úplně celý odhoven kompletně, vole, od hlavy až dolů. A čím přidává ten plyn? To má taky na ruce? To má taky na ruce plyn? Ty, a to je dobrá rychlost. Tak se ho takhle rozležil, teď bych tomu naložil, takhle bych se otočil a mrtvozem. A Peca ten má bez motoru, viď? Já, jak lítá? Já taky no. Ty máš taky? Já to mám licenci no, já akorát moc nelítám. Nekecej. No a já jsem jakože, jsem přidělal v Česku licenci. Aha. Pak jsem tady párkrát lítal, byl jsem na tom, na Taylor's Mistake, tam je to v Kidu. Aha. Pak jsme pak jeli na velký kopec na Čízmena. Aha. A to je docela těžší kopec, tam jsou prostě všechny porvy větru, vole a turbulence třeba a takhle. No a když jsme prostě odstartovali, to je jako nějaký třeba 12-15, když kojí, jak startuješ. Aha. A nevím, jsem se dostal do nějakých třeba 17-6, pamětám, že by trochu, jsem chytil nějaký termál, že to tam křídlo by trochu klaplo, jsem se postaral a už jsem bavil na přistání, takže kdyby, já to mám strach, no, protože víš, jak to přece jenom, vole, máš takovou plachtu, vole, a teď si třeba ve 2000, že, vole. No, jasně, no. Takže já jsem z toho takový postraně trochu, no. No, jako není to, jako hrát šachy, no. No, není, ne, to trochu bude nebezpečnější. Pokud nahoru, ne, teda, dotankuješ, dáme, a chtěl bych se tam kouknout na ty traily v lese, teda. Aspoň na chviličku. Dneska tady řádí lidi teda. Minulý týden tady nikdo nebyl. A rybuginy. A
Moc hezky. Moc hezky. Tady by měly být nějaký traily v lese, tak bychom si to mohli taky projet. No, teďka stejně začíná pršet. A že to je na písku. Tak opatrně. Pěkný. Safra, tohle už vypadá konečně jako enduro. To vypadá velice hezky. To jsem vlastně věděl, že to tady je. Moc pěkný. To jde pak je Honza. Se zase jde válí. Tady seš? Já mi to vydávám. Jedeš? Tady jsou hrozný ty kořeny v tom písku. Ten písek krásně drží, pak vlídle ten na kořen, klouzne to a jste v hajzlu. Jo? Máš je křivě? No, to je jenom ten pas, ne? No jako. Tak to musíš poznat, když jedeš, že jo? Dobrý, jo. To bude jenom ten pas. Ukáž? Učí blatníku. Asi dobrý, no. A to když tak máně uděláš takhle v nohách. To dělám furt. A jinak máme poštelovaný ten centrál, včera jak jsem byl u Lintona, tak jsme na to koukali, tak jsme, něco jsme tam naklikali a vypadá to, že to bude lepší. Já jsem mu právě řekl, co to dělá. Je, kurva. Jo. Je tamhle uklouzla noha ze stupačky do píči. To byla pěkná ryba. Kurva. To jo no, to byla zatím asi největší ryba. Čupka jedna. Ale blinkry jsou ohebný do všech strán, je to dobrý. Ten už by byl to. Dobrý. Se stává, no, to k tomu patří. No, tak jsme si dali. Nemám hnutý řidička zas. Tlamu tady pěknou. To má nechle startovat, vole. To prostě ho zmatalo. Nevím, jestli baterka, vole, nebo starter se nejebává. A potřeba mít prostě odpachovat, ani to nepohle.
Tak to bude mal baterka možná slabá, že s tím na ní neotočit. Tak jdem zpátky po pláži a tu řeku? Jo. A nebo zůstaneme v lese, když prší? Tyhle, tenhle kurva jako nevím, no. Si to musím srovnat. Kterou stranu? Měla být rovně. No už je to lepší. Bylo to hnutý. Asi ne tolik, ale bylo to cítit. Zélandská vlajka. Ježišmarja, zase jsem tam lítnul. A nějaký. A ty ono, malem jsem to trefil. Já vidím prd přes ty brýle. Hej! Šel napředek, bacha! Tak blbnutí na pláži stačilo a jdem si dát trošku zase jiný terén. Nicméně tady je vody akorát, ale zase ten jemnej štěrk a je to lepší než na tom písku. Už si na to pomalu začínám zvykat, takže je to dobře. Tak, umejem to od ty rybiny, co jsme nachytali v tom moři aspoň. Honza ten má nějaký GoPro 8, tak si od něj asi něco vemu, nějaký záběry. Ať bych to mohl prostříhat. A jinak tadyhle Kovaj River vypadá velice pěkně a vody je tady dosti málo. Takže paráda. Macha, tu nějaký hrboly. No a když mluvíme o tom GoPro, tak jsem právě koukal, že vyšla devítka, že to dokonce vydali dřív než za rok, protože posledně ta osmička vlastně vyšla někde v listopadu. A schválně ze zvědavosti samozřejmě jsem se na to podíval, jestli to bude něco novýho, lepšího. Ale v celku jsem byl zklamaný, no, jakoby z té mý stránky, na co já to používám. Že to GoPro udělali větší, dali displej dopředu. Dali tam sice samozřejmě větší baterku, že to má o 30%, myslím,
větší kapacitu, ale to třeba pro mě je úplně na prd. Když tam dám ten media mod, tak je z toho krála jako svině. A už teď je to jakože brutálně cítit na té helmě. Začíná pršet, takže to nebude suchý, bude to pěkně klouzat, safra. Hele, jedeš, ať tě nevezu sebou. Vlastně to chytlo korito, mě předek šel zas bokem. Je to těžký to ustát, vždycky si říct ne ne, hoď ten zadek dozadu, přidej, teď se to srovná. Takže z mý strany to nový GoPro asi určitě ne. Mě absolutně nejvíc vyhovovalo to malý session. Fakt jsem zklamaný, že celou tuhletu řadu jakoby zrušili. Já naprosto chápu, co oni se snaží dělat. Oni chtějí udělat prostě univerzální kamerku, která bude nějak tak třeba konkurovat klasickým kamerám. A zapojí do toho, že to je akční kamera. Samozřejmě to bude nejuniverzálnější a lidi to budou kupovat, protože to cílí největší podíl zákazníků v této sekci, no. Ale přijde mně, že právě pomíjejí takový ty akční sporty, kde se to dávalo na hlavu, na přilbu, kde opravdu ta váha už začíná být znát. Což je škoda. Nějaká řeka se vrací. Safra, ale ty boty bych si mohl nechat možná suchý na zítra, když tam budu jezdit celý den. Ale aspoň to pořádně omejem od té soli. Ať to nevozíme dolů. Ať to na tom nezůstane. O, safra. Se nepodíval, no. Měl bych začít. A stejně vlastně pořád potřebujete ten media mod, když potřebujete připojit mikrofon. Oni tam nemůžou jednoduše dát tu 3,5 pod nějakou třeba klapku vodotěsnou, aby to tam bylo. Aby si ten člověk mohl zvolit, že si to prostě odebře, připojí si tam ten externí mikrofon a samozřejmě už to vodotěsný nebude, ale to není samozřejmě s tím media modem. Jsem to utopil vlastně v tom Laosu, teďka už mám druhej a teď si tady klepu kecky. Když teďka vlastně trošku poprchává, aby to tam zase někde nenateklo. No to počasí nám lehce přestává přát. A já mám ty brýle úplně zamlžený. Co afra. Tak teď jsem mokrej úplně všude zase. Ale chtěl bych se podívat, kam až to vede, protože tato řeka by měla vést do toho parku, jak jsem se posledně snažil dostat. Ten Mount Grey. Sakra.
Afra. No už se koupu. Musíme objížďkou, jsme špatně odbočili. A jinak Linton mě včera vlastně zval, ať jedu s nima, že jedou někam na jich. Tam má kamaráda, co má obrovský farmy. Takže tam pojedou jakoby hard enduro. A už jsem zase byl domluvený tady s lidma. Jsem to nechtěl měnit. A navíc potřebuji ještě s tou motorkou taky víc na jedna trénovat. Musíme ty trialové pasáže hned, hlavně ty pomalý rozjezdy do prudkých kopců, výjezdy, abych se tam nikde nemordoval. Čím dál tím víc vody. No, tady to je dost hluboký. Ale musíme zjistit, kam to vede. Tyjo, tady to začíná být pěkný korejtko. Se to zužuje. To nemá 200 metrů na šířku. A mě už začíná zase čvachtat v botách. No a zítra vezmem nějaký pytle na odpadky, tam zase dáme, no. To je pěkný. To je zase úplně jiný, tady takový písčitý. Pěkně. Už se zase dostáváme úplně jinam. Tadyhle by měly začít ty lesy, co jsem koukal na mapě. No, nicméně ta motorka bude aspoň krásně čistá, což je právě nezbytný na zítra. Protože tam vlastně musíte přijet s úplně čistou motorkou, abyste tam na tu farmu něco nedotáhli. No, co to tady je? Tam je díra jako kráva. Rally Canterbury. Saturday 24, thank you for cooperation. Autosport. Co pojede rally, jo? Tohle je až za 14 dní. 24 oktober, no. A to je hezký, že tady se teda bude dá jezdit takhle vlastně. Tak zkusíme si ještě říct ještě chvilku, ne? Jo. Jsme stejně mokrý. To no, takže to je tady. Teď už je to úplně boost. Se to začíná velice hezky zužovat. Začne být možná za chvilku velice zajímavý endurko. Musíme dolů stejně. Safra zase vozím nějakýho neplatiče. Pěkně! Začíná být hluboké, ne? Jo, no. Já mám pěkný rybníček v botách už.
Ale hezky to je, moc se mi to tady líbí. Aha. No. Ale začíná tam toho bejt víc. Tyvo, to byla vejška sofra. To je nevýhoda tyhle motorky, že ono to má přepákování. To PDSko je fakt daleko lepší. Na to enduro. Ty vole, mi to tam zas vlítlo mrcha. Hlavně to přepákování, ty ložiska to dělat. Tak to fakt nechci. Tuto motorku radši prodám. Vylisovat to z toho všechno. Nabouchat tam nový, tyjo. Dva dny práce s tím. Daleko komplikovanější než kivka. No a mi už se to docela přestává líbit ta hloubka, tyhle. Dobře vypadá, dobře. No. To jako je vole čím dál tím hlubší a hlubší, no. Takže to jde doleva. Tak můžeme zkusit, kam nás to plivne, no. Ježíš zas včely. Ale nevypadá, že lítaj. Jsou zalezlí. Já si koukneme do map, ne? Že se asi podíváme do mapy, ne? Ty jo, úplně dur, úplně na sračku. Pojedeme tady zpátky. Tady se mrkneme, zkusíme to vzít chvilku po cestě. A pak skočíme zase zpátky do řeky a pojedeme k autu, protože jsme stejně zmáchaný. Už je po třetí hodině. Zítra máme jezdit celý den. A hlavně to SXFO. Já nevím vůbec, kolik to má nádrž, ale nemáme s sebou kurtu nic, takže nechci radši riskovat, jo, abych ho tady měl odsaď jak tahat. Zajíc! Pojď! Na pekáč půjdeš. Musíme tady zpátky do řeky. A ta řeka stejně vede vlastně po ten Mount Grey a tam já jsem se snažil dostat minulý týden. Tam jsou všude ty parky. Tam to je zavřený. No tak, krávy! Občas takhle to je dobrý, vzít to tím autem. Člověk se může celý zmáchat a pak si skočí do auta a jde v pohodě. Ale takhle celý zmáchaný by se mi teďka rozhodně nechtěl jet 50 km do Christchurch, tyjo. Brána, to je soukromý pozemek za tohle, kde jezdíme. No, private road, no. Jsme skočili někomu na cizí pozemek. Jo, když tam vyskočíte z řeky, pak člověk má vědět, že se tam dostal, že jo? V řece cedule nebyly. To je, ta rally mě začíná bavit čím dál tím víc. A já jsem teďka dokonce koukal, že i Libor Podmol vlastně šel na rally. Jel tu řeckou a teďka s Brabčákem jedou tu Španělsko. Docela mazec, tyjo.
jak to valej kluci. To fandím, tyjo. By to letos na Dakaru mohli trošku podrtit. Ale to je strašný randál, to stojí ta motorka. Mě by zajímalo, asi tam budu muset o tom něco přečíst. Protože oni to mají postavený vlastně z ostrý 4-pade. Ale na té motorce on drží 6 hodin furt plnej. Že v tom nezabouchá, že jo? No tak ono v tom právě občas zabouchá, no. To by byl sen se na něčem takovým svíst, jo. Já jsem si vzal z práce ještě rozetu. Hliníkovou, pěknou, červenou samozřejmě. Aby to ladilo. Ale ještě jsem ji tam nedal, protože ta zadní vypadá úplně jak nová. Takže já počkám, až se mě podaří sehnat ta přední. Protože tu přední už jsem chtěl vyměnit, ale tu jsme zase neměli. On ji vůbec nikdo nemá, to budu muset přímo z Hondy. A já už jsem jim psal, ať mě pošlou aspoň dvě. Protože moc nevydrží. Já si myslím hlavně tady, kde se má na tom písku. To nabalí písek na sebe, tak to žere ty destičky a tu rozetu. To bude mizet raz, dva. Ale je hezky takhle. Bacha, tady bude hodně vody, aby jsme tam nezůstali. Jsem Honzíko asi ujel trošku. Počkej, to tady chytil slinu. Ne, dobrý. Dobré? Vyrám dál, vole. Jsme teďka sypali docela. Já už je mrtvý. Jsme kousek, no. Ono to jde projet rychle docela, tato řeka. Jako tady část, jo, tady to se může sypat, no, ale tam no. Jo, tam s tou vodou. Ale tady to jde sypat pěkně, no. Do sušičky bychom to mohli narvat, ne? No, ale boty tam nedáš, že jo, vole. Nedáš? Tak si dám jako dneska vyprát trochu, no. Nedáš tam boty? Do sušičky, vole. No. To mám od velké otáčky, kámo, já to. To by to rozmrdalo, vole, buď pustí boty nebo to sušičky. Jak viděl jsi to video, jak vždycky dávají ten čutr do toho a jak tak dá, jak tam nasype, nebudu jmenovat drogy, vole. Já vím, jak tam nakrájel, otevřel si a ten čutr tam tomu, a pračka. To bylo dobrý, jo. Techno swinger, tyjo. Jak cip. Tak, pecka, jak zastavíme auta. Brzdi. Jo.
Ty, líbí se mi to, na tohle postavit podvozek, aby to krásně bralo, protože furt to cítím. Na ty huby to není úplně ideální. No, takhle veme, jeden, dva, ale je to lepší, než to bylo. To pěkně nasypali za 15 minut zpátky. No. Tak jdem... Já taky ne. Jdem k autu? Nejhorší je, jak se motorka rozhází doleva doprava pak. Koleje! Ježiš! Nebudem blbnout, jo? Nechci, aby mi dělali řidítka takhle a bum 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 v 9.5. Tady jsou zas ty. Kámo, mě to baví, jestli ještě nechce domů. Tak dáme pauzu. Hele, ona stojí sama. Ani není opřená. Ještě se nám nechce. Jak nás to dneska baví tady. Takže pojedeme asi zpátky lesem zase. A ještě si tam dáme kolečko na dunách. Nějaký výjezdek. Musíme si z toho udělat trošku endurko. A tohle mě chybělo. Nějaký hard enduro. Pak jsem ho ztratil. Jsem se naučit tyhle pomalý pasáže. Zase. Ale ztratil jsem Honzu někde. Je to hodně technický. Přehazovat tu motorku zleva doprava.
Tohle jsou snad ještě lepší traily, než co jsou v tom parku pro motorky. A tam je to legální, no, tak si myslím, že tady zrovna ne. Co je, kde seš? Tady? A ty jsi ujel? No. Já myslel, že pojedeš za mnou tím lesem. To jsem chtěl, ale ty jsi dal postupku. No hardcore, enduro kurva! To zkoušej vyjet s autama. To nevyjede, viď? Trojku, vole, high range, asi pej. Ty vole, skoro. A už se zahraval. Dobrý.